Dámy a pánové, naším prvním hostem je Karel Dobrý. Pokud by to náhodou někdo nevěděl, Karel Dobrý je můj milý kolega herec. Taky jsme spolu hráli, ale je herec jaksi divadelní, filmový, televizní, všetečný. A dokonce, teď jsem zjistil, Karla, když jsem se díval na vaše curriculum vitae, vy máte pohromě zajímavou minulost, to jsem ani nevěděl, že jste vyrůstal v Sýrii, což je dneska dvakrát zajímavý. Bylo to hodně zajímavé i tehdy. No a jak dlouho jste tam byl? Necelé 4 roky. A v jakém věku? Ve věku od 8 zhruba do 12 let, takže zhruba 77 až 81. A to, oni tam rodiče pracovali nebo taky? Prarodiče, děda s babičkou, babička tam byla s dědou a děda byl inženýr stavař a budoval továrnu v Hamně, což bylo asi 100 km od Homsu, kde jsme bydleli. A zajímavost teda, stavili to 5 let a po 2 dnech poté, co tu továrnu otevřeli, tak přiletěly 2 stíhačky a celý to rozbombardovali a stejný podnik, který tu továrnu stavil 5 let, dostal tu samou zakázku na dalších 5 let. A vy postavil další, jo? Tu samou, no. Ale vy už jste teda odjeli? My jsme odjeli, děda se chystal do Zambie na dalších 5 let, měli jsme jet s ním, ale bohužel zemřel krátce před odjezdem. No ale Karle, vy jste měl teď nějakou dovolenou, jsem koukal, nebo co, takovou koncepční, jestli to tak je teda, protože to víte, to jsou informace z veřejných zdrojů, tam nemůžete věřit ničemu už dneska. Tak v listopadu jsem si vzal u banky úvěr poměrně vysoký a udělal jsem si volno. A vy jste si vzal dovolenou na úvěr? Na úvěr, ano. A to je hezký. A to není špatný, to může tak, být dobrá investice. Čím více blíží konec ty dovolený, tak se ta úzkost jakoby... No tak to pochopit. Je to takzvaně hnusný konec dovolený. Za což může ale hnusný úvěr, že jo? A zase, prosím vás, čím jste za to jistil, bance? Autem. Autem. No. Sobě jsem jistil autem za to, že když to nezvládnu, takže pustím auto. Že si vezmu auto. No ale tak, abyste byl na venkově někde? Nebo? Na venkově v Jižních Čechách. A vy jste teďko tenhle ten, co relaxuje na venkově. I koně máte, nebo teď, co, že? Teď nerelaxuju zrovna úplně, ale koně mám 2. A jak sekáte? Trávu třeba? Koně sekají. A je pozadu hodně takhle. No vy sekáte trávu s koněma? Ne, tak koně žerou trávu, že jo? Takže většinu, co máme trávy, tak se žerou koně. A vy máte 2 koně? 2, ano. A oni žerou rovnoměrně, ne? Žerou, to byste koukal, žerou synchronně normálně, jako tváří k tvář. Jo, vím, vymezíte malý prostor, až ho vyžerou, tak zase. Ne, mám půjčenou louku docela velkou, skoro hektar, jo. Tak je to dobrý. No a tak jste se zrekreoval trošku? Parádně úplně. Tak máte teď tý práce dost docela? Teď zase jo. Jo. Tak co všechno děláte? Teď máme roztočený seriál s panem režisérem Chlumským, Tátové na tahu, to je pro vaši kmenovou televizi Primu. Mám roztočený film s Juliem Ševčíkem Skleněný pokoj, to je podle knihy Skleněný pokoj. No to je slavná knížka. Podle historie rodiny Tugendhatů. Brně, no. A divadlo mě čeká až tedy listopad, prosinec, to jsem dostal nabídku od kamaráda režiséra Dušana Pařízka do vídeňského Volksteatru. Jo, a tam budete hrát německy teda? Německy. Opravdu? Ano. Ježiš, to si vůbec nemůžu představit. Já taky ještě ne. Já jsem hrál německy jako pionýr jednou. Jako východoněmecký pionýr teda. Ne, já byl český pionýr. A jak jste mohl hrát německy českýho pionýra? Ne, já hrál jako český pionýr, bylo nás 5 německy pro německý pionýry. No a psali o mě v nějakým, no je z Deutschland, nebo to je z Deutschland. Na fotce jsme byli jako čeští pionýři hrají německy pro německé pionýry. Já jsem chodil jako Čech, co by ruský pionýr do ruské školy právě v té Sýrii. Bílá košile, rudej šátek. Počkejte, to se jako nevytahujte, já byl super pionýr. Já byl, ale nebyl jste ruský pionýr. Ne, já byl český, ale na mě se psal zápůjční list na pionýra. Jak to? Mě si půjčovali jako leasing pionýra. Jakože jste byl reprezentativní pionýr. No ne, já byl vynikající pionýr, jako dobrý na slavnostní příležitosti, protože jsem třeba řekl 4 věty plynulé
a mě si půjčovali instituce a psali, že žádají o zapůjčení pionýra Krause na setkání pionýrů s prezidentem republiky. No to je... A po setkání zase asi vyplnili vratku, že mě vrátili do toho souboru a zase si mě vyžádali na to. Já byl furt na slavnostech. A který prezidenty jste potkal? Všechny, takhle? Co byli v té době. Takže Zápotocký. No, no. Zápotocký umřel. Já byl miminko, když Zápotocký umřel, člověk. Pardon, to no, ale já jsem... Novotnýho si pamatuju, Matně Husáka znám důvěrně v podstatě. Ale, a Novotnýho taky, ale to nebyli tak prezidenti, to bylo výjimečné. Takový, takže já jsem vám jenom chtěl říct, že jako pionýr mám slušnou kariéru, jsem měl. No, ale my jsme mluvili, o čem jsme tam mluvili? O pionýrech. No ne, tam jste zahučel, když jste se začal vytahovat, tak jste byl pionýr. Já jsem se chtěl pochlubit, že ještě než jsem byl pionýr, tak jsem byl akťabrie. Takový jako říňátko. Akťabrie. Akťabriata, to se říká v ruštině, jako těm jiskřičkám. Vy máte kolik dětí? Tři. Tři, no to k tomu jde. Dceru Johanu, syna Cyrila a Diviše. Ženu mám jednu, Terezu, tady. A žena je, paní je tady? Žena je tady, ano. No, tak to musíme vést, velmi zdvořilej rozhovor. Támhle si. A jak se máte jinak, Karle? Dobře. A vy jste... Košili mám vyžehlené. Jste spořádaný manžel? Nebo partner? Úplně spořádaný, to by se říct nedalo. Myslím si, že to je občas náročný se mnou. Jo? No. A jste si vědomý nějakých zlozvyků? Já si moc na nic nezvykám, takže ale třeba nechávám ponožky na trnožích užít. Prosím vás, tuhle roztomilou drobnost. Jste roztomilý. To je romantický, že člověk ženě ukazuje, kudy šel. Neházím chleba nebo kamínky, ale ponožky. Tudy jsem, lásko, šel. No. To je jenom věc to, jak se to pojme. To se tak zažilo, že to je něco odporného, ale opravdu to... To je romantika v podstatě. Tak děkuju. No. Budu jich nechávat víc po cestě. No ale tak vy jste teď, když jste měl tu dovolenou, tak jste nedělal vůbec nic? No tak ono je to dost práce, když je člověk sám na baráku. Je zima třeba velká, což no. Byla letos. A koně potřebují permanentní pozornost. No, takže jste se věnoval teda... Věnoval jsem se týhle fyzickému, venkovskému způsobu. Že a vás těší si třeba něco opravovat sám a tak? To moc neumím. Neumíte? No já ne, taky ale ne. No. Umím to dříví naštípat, pořezat, ty koně vykydat, jako... A to je tak všechno. No tak s těma koňma to je taky, když jsou dva, tak se to dá ještě zvládnout. Je to lepší, než když je jeden. Jo. Že má kamaráda ten druhý. Oni, když je sám, tak je kůň smutný a... Takhle, on když neví, že by mohl mít kamaráda, tak mu to tak nevadí. On když neví, že by nemohl mít, že by mohl, že by mít, mohl kamaráda. Mít kamaráda. Když ten kůň přijde je tam sám, tak on neví, že by tam mohli být dva. Ale když tam pak jsou dva a najednou by byl jenom jeden, tak tomu vadí, ale jinak... Ne, kdyby myslím, jste tam dali jenom jednoho, tak... Měli jsme to takhle, dali jsme tam jednoho, on věděl, že by mohl mít kamaráda. Jak jste věděl, že on... Jak jste to zjistil, že on ví, že by Já vycházím mohl... z toho, co vy jste mi teď řekl, tak předpokládám, že vy to víte. Ne, já jsem vám řekl, že kdyby tam byl sám, že by nevěděl, že tam může mít kamaráda. Ne, vy jste řekl, že by mohl mít kamaráda, že tam jde s tím, že by mohl mít kamaráda, ne? A proto... Ne, to jste řekl. A proto tak to můžeme... Takovej kůň neexistuje, co by někam šel a říkal si, tam budu mít kamaráda. Ne, tam budu mít, že bych tam mohl mít kamaráda. No, já jsem neslyšel o koni, který by si říkal, tam bych mohl mít kamaráda. Tak potom nechápu... Ne, já jsem vám chtěl říct, kdybyste toho koně měl samotnýho no. A on nevěděl, že by mohl mít kamaráda, nevěděl. Tak by mu nikdy nechyběl žádný kamarád, protože on by pamatil. Nevěděl, že by ho mohl mít. Zatímco, když má kamaráda, já už vím. Tak když bude jo, sám, děkuju. Bude pořád říkat, kde mám kamaráda. A on, čili... on to sice nevěděl teda, že by mohl mít kamaráda. No, to neví žádnej kůň. Ale stejně mu ten kamarád chyběl, jo, takže vlastně mu chyběl ten kamarád, a... i o kterým nevěděl, že by ho mohl mít. A jak vy jste poznal, že mu chybí kamarád? No furt vyhlížel. Vyhlížel. Kde je kamarád? A vy jste předtím viděl koně, co koukají celý den do země? No, když mají kamarády, tak koukají celý den do země na tu trávu právě. Jo. Ale já znal pár koní samotářů, víte, co dělali celý dny? Vyhlíželi.
Ale tak teď jste odpočatej, teď budete muset hrát, čili to tam malinko budete muset nechat. Taky na koni, to jsem dostal informace, já teda jsem dostal pokyn, že nesmím prozradit titul hry, protože to chtějí použít jako politikum v té době, v který to má mít premiéru, ale dostal jsem zprávu, že moje postava má přijít na jeviště na koni, což zvlášť ve Vídni mi přijde dost skvělý, protože tam je ta tradice vídeňského jezdectví, tak předpokládám, že místo do divadla budu chodit zkoušet na jízdárnu. Oni vám slíbili, že přijedete na scénu na koni? No, no. A mluvili o tom, jaký druh koně to bude? No asi Lipicán tam jich... Jo, aby nebyl dřevěnej, nebo něco? Ne, živej. Živej, no, normálně. Tady byly taky koně v Karlíně třeba, že? Já vím, ale to teda je příležitost jako hrom. Tady český herec, Karel Dobrý, na koni ve Vídni, hele, to je jako... No neberu to jako příležitost, ale jako super vyhlídku na zábavu. No ne, to je ale ohromný. No kdo to tady dostane? Kukura možná. No ale bez koně. Bez koně. Když chytne Vídeň, tak bez koně, když chytne koně, tak bez Vídně, ale Vídeň na koni, to fakt máte, Karle, jenom vy? To s tím přišla Anička Polívková, která tam bude dělat scenografii, tak mi to rovnou takhle přichystala hezky. No, ale tak vy, i když jsme hráli spolu... Kamila Polívková, já jsem si splet, pardon. Kamila Polívková. Jste si splet křestní jméno. Tak... Protože teď ve vaší televizi hraju s Aničkou Geislerovou a Kamila Polívková, tak Anička se vytahujete, jak se jména pamatujete, jako, ale tam to... Já tady pletu příjmení, takže křestní jméno, to je úplná drobnost, ale samozřejmě člověka to vždycky chytí. No ale tak vy hrajete vždycky takový dobrý role, že jo? My tady máme nějaký ukázky to taky. Fašisty často. Tady jsme vybrali, to jste vy, poznal jste se? My jsme to vybrali bez obliče, tak já, schválně. Já jsem vám tady přines knížku k tomu, to je... To je knížka, kterou napsal, to je autor. Jo, to je sfilmovaná ta knížka. Hasterman. Nově vydaná asi k tomu filmu. No já vám dám moji knížku. Vy máte taky knížku? To já teď dávám každému. Ježiš, děkuju. To je nesfilmovatelná. No, jste ale... Superman. Ale... Tady jste zase vy, oni vás všude ukazují ze předu, ale málo kdo vás zná ze zadu. Tady jste zase vy. A vy máte ze zadu, i ze zadu zajímavou postavu. To je kostým, to není postava, to je kostým. No ale jako, vypadá to na vás docela zajímavě, nebo... Pan. Dobře, jako. Ale tak já myslím, že hrajete často ty aristokraty a tady to taky tak vypadá, ne? Že jo? To je tím cylindrem, no, že to tak zvedne. Ale že to hrajete docela často, nedávají vám to často? V cizích produkcích, jo, v Čechách, nepamatuju si, že bych hrál šlechtice, teda v českých filmech. No, my neznáme žádnou šlechtu, takže nemáme představu, ale... No a vy jste hrál v cizích produkcích docela dost, že jo? Takový ty menší role, no. Tady jsme dali takovou krajinu jenom. To je Vlhošť. Ale to je ukázka Vlhošť. Z toho. To bylo vaše? Moje. Jste měl zánět spojivek nebo něco tam? To bylo ráno. To bylo ráno, ano, to znám, to je Kalný. Prosím vás. Jo, tady, hele, to jste dělal vy? Hmm. Bez kaskadéra. No, musel kaskadér prohlídnout dno na pokyn producenta, aby tam bylo volno. Jo, takhle, aby tam nebyli herci od minulý pohádky. No ale tak, Karle, vy máte dobrou kariéru. Takovou nahoru dolů, jak to i život. No nahoru a občas ji stáhnete trošku dolů. Stahuji si to sám, to je pravda. Asi to tak přistáhnete, aby to moc nevylítlo. ale ono jako čím dál jste jaksi zralejší, tak máte čím dál méně energie stahovat dolů a bude to nahoru. No a teďko budete i tady na Primě, to je v seriálu, že jo? Jenom teda k tomu stahování, ono paradoxně nejvíc tu kariéru stahuje divadlo, jo? Protože to je pravda. Já jsem měl velký příležitosti, velký možnosti hned z kraje po 20 a měl jsem nabídky jako moc hezký a v rámci toho zamilování se do divadla to jsem prostě odmítal neuvěřitelné věci, no.
No a z toho divadla, tak my jsme se poznali kdysi na Zábradlí, že jo? To bylo to divadlo, do kterého jsem se zamiloval. Tam jste se zamiloval, tak to bylo v období Hlébla, ano, že jo? Do něj taky. Do něj taky. Pak jste byl v komedii, v Národním. Já jsem, i tady jsem hrál, tady jsme tady taky, no, dvě inscenace, tady jsme hráli s Agon Orchestrem v režii Mirka Bambuška Kafkovu, myslím, že to byla Proměna nebo Proces. Proces to byl a pak jsme tady dělali Kladivo na divadlo a to dělal Jirka Pokorný. To bylo o Burianovi vlastně, o E.F. Burianovi, který tady začínal. Jiří Ornes tady taky začínal. Ano, ano. Budeme vám držet palce. Děkuju. Karel Dobrý. Tady mají lidi rádi dobrý pionýry.